U příležitosti 30 let od sametové revoluce v roce 1989 proběhl v neděli 17. listopadu v Městském divadle v Sobotce pořad pod názvem 30 svíček svobody. V samém úvodu se představil pěvecký sbor Stojmír a Bendl. Organizátory celé akce byl Třešňový jarmark, Městské kulturní středisko Sobotka a knihovna Libošovice. Pořadem provázela Barbora Špicarová-Stašková. Po pěveckém sboru si všichni připomněli dobu před 30 lety promítnutím filmového dokumentu Jak se žilo před listopadem. Svůj příspěvek k 17. listopadu měli i děti ze studia Šrámkova domu. Starosta Lubor Jenček a místostarosta Jan Janatka připomněli, že svoboda není samozřejmostí a že je potřeba za ní stále bojovat. Za peníze z Třešňového jarmarku byla pořízená lavička, která od jara bude umístěná v parku. Pokřtít ji na lavičku svobody přišel vedle starosty a místostarosty také Jiří Šedivý, bývalý ministr obrany České republiky, a Tatiana Lemoň, ředitelka společnosti Google pro Českou republiku. Ať lavička svobody slouží všem, ať na ní diskutují, sdílí statusy o svobodě i lásce na sociálních sítích, poslouchají přitom třeba písničky na YouTube, vyhledávají na Google, co je Evropská unie nebo NATO, a ať ta lavička slouží všem, bude stát v parku u Lípy republiky, kterou jsme tam zasadili za obecním úřadem. Tak na svobodu a na to, že můžeme. V besedě s oběma hosty, která začala v 16 hodin, padla celá řada témat. Mimo jiné Jiří Šedivý zavzpomínal na 17. listopad 1989 a Tatiana Lemoň přiblížila svůj pohled na porevoluční vývoj v České republice. Já jsem vlastně listopad 1989, tak já jsem večer hrál právě s Janou Koupkovou v Redutě. To je úplně přímo tam vlastně na tom místě, kde to proběhlo. Já jsem šel odpoledne samozřejmě na Albertov, tak tam to bylo jako pěkné, jo, a pak jsem teda jel domů si pro kytaru a vrátil jsem se a tam se hrálo o 9 hodin v té Redutě a tam už to bylo jako zavřený a bylo vidět, že se tam teda děje něco opravdu jako už hodně ošklivýho. A ještě jsem, akorát jsem šel přes most, protože už nejezdili tramvaje, tak tam projeli ty dva autobusy s červenýma baretama. Já jsem říkal, co to asi bude, a to byla ta zásahová jednotka. No pak jsem teda, pak to tam nějak různě honili, jako pak jsem tam utíkal s kytarou ještě tou Vikulanskou ostrovní, někde jsem potkal se nějaký kamarády, šli jsme si někam sednout a pak jsme to šli znovu zkusit někdy kolem té 9. hodiny a to už tam bylo jakoby teda vyklizené. A takže, že půjdu teda jako do té Reduty, a, ale bylo to tam opravdu jak jako na bojišti, byly tam kaluže krve na zemi, na zdi byly kaluže krve, ležely tam boty, kusy různě odšacení, jako opravdu to tam bylo. Já jsem si na to, já jsem říkal, no tak tohle to teda jako, to bylo něco, to bylo masakr. No a pak už prostě to, jo, pak už jsme jezdili prostě jako všichni studenti a muzikanti a herci prostě po světě tady kolem Prahy a dál. A myslím, že těch 30 let určitě ty nový historie tady se odehrálo obrovský množství fantastický práce. My jsme bez pochyby na tom nejlíp ze všech těch středoevropských zemí. Prostě ta Česká republika je na tom určitě nejlíp. Jo. Ale myslím, že Masaryk říkal, že potřebujeme 50 let. A já bych opravdu si myslela, že těch 30 máme za sebou a těch 20 ještě potřebujeme. A když jako bude mír v Evropě, tak možná těch 20 let budeme potřebovat na to, abychom poladili trošičku ty hodnotové věci. Vrátil se k té pravdě, vrátil se k té vnitřní svobodě, vrátil se k té odvaze, protože myslím, že tam je jako ta budoucnost té země. V 17 hodin se všichni z divadla přesunuli na náměstí, aby u kašny zapálili svíčky na počest svobody a demokracie. Já měl jsem trochu krému, tak ti zpěl jsem mu do dlaně, lávničku.